Tak je 9 hodin, vážené kolegyně, vážení kolegové, krásné dobré ráno. Já jsem moc rád, že se tu utkáváme v takovém hojném počtu, protože ten druhý konferenční den ráno je vždycky náročný. A blok, o kterém bychom společně dneska měli ráno přemýšlet, tak je zaměřený na vztah umělé inteligence a knihovnictví. Já jsem měl možnost posledních 5 let na univerzitě učit kurzy, které souvisí s interkulturní psychologií. A si vždycky říká takový ten jako vtip, jako co to je inteligence, nebo co to je psychologie. Víte, co je psychologie? Psychologie je věda o myšlení a prožívání studentů psychologie. Jo, protože to jsou ti jediní, které máte k dispozici a můžete na ně dělat experimenty. A stejně tak jako inteligenci jako konstruujete na studentech psychologie a vlastně všechno děláte na studentech psychologie. A to možná vytváří i naše nějaké omezené chápání toho, co to vlastně jako inteligence je a co bychom od ní poptávali a chtěli. A věřím, že ten dnešní blok nás může vést k přemýšlení nejenom o tom, jak využívat nějaké konkrétní nástroje nebo jak proměňovat nějaké naše procesy a postupy, ale možná i k nějakému oprašování si toho, co to tedy vlastně znamená do heideggerovské, co znamená myslet. Co znamená mít inteligenci, co znamená využívat nějaké nástroje na to, abychom dokázali dosahovat nějakých cílů. Co je to, co u sebe musíme oprašovat, jaké kompetence si musíme osvojovat. Téma AI literacy patří dneska mezi jedno z těch jako nejvíc rostoucích témat, která se snažíme zkoumat výzkumně, teoreticky. Jakoliv. A vlastně to slovo kompetence znamená moci něco dělat, moci využít nějaké nástroje pro to, abychom dosáhli nějakých svých cílů. A první příspěvek, který dneska zazní, tak je od Andreje Novika ze SCIO školy, který bude hovořit mimo jiné o tom, jak AI nástroje můžou vstupovat do toho našeho kompetenčního pole, co nám asi ve vztahu ke kompetencím mohou přinést. Tak já už nebudu dále zdržovat, vypadá, že jsme se tak jako rozložili v místnosti všichni a předávám slovo prvnímu řečníkovi. Máte slovo, pane kolego. Hezký dobrý den. Nevím, jestli vidíte moji hlavu, ona tady není moc krásná. Ale aby tam nebyla jen ta prezentace. Vidíme, tak je to skvělý. Víc mé hlavy asi není potřeba. Všechny vás zdravím tady ze SCIO školy na Praze 11, kde učí dětičky na druhém stupni. Něco málo o mě. Do roku 2022 jsem umělé inteligenci nevěděl vůbec nic. Potom se zpřístupnili první chatboty a mě začalo zajímat, jakým způsobem by šla umělá inteligence integrovat do našeho vzdělávacího úsilí. Máme k tomu i web Učím se AI, kde se snažíme pravidelně dávat učitelům různé typy, jak na to. A já jsem slíbil organizátorům, kterým děkuji za pozvání, že bych ukázal několik typů, které zkoušíme, jak využívám umělou inteligenci pro vytváření výuky nebo přímo ve výuce. A slíbil jsem také nějaké zamyšlení. A já bych možná s dovolením začal rovnou od toho zamyšlení, protože mám zkušenost, že když začneme ukazovat typy, tak na zamyšlení už potom nedojde. Tak já bych tady začal od toho, proč bychom AI třeba používat neměli. Představte si situaci. Na jednom obrázku vidíte usměvavou, spokojenou knihovnici, která dostala za úkol připravit vzdělávací program na pátek o nějakém tématu, je super kreativní, padají z ní nápady, užívá si to. Na druhém obrázku vidíte, měla by to být ta sama, knihovnice, která už šťastná není. Otázka, omlouvám se za příklad pro předškoláky, proč není spokojená, co se tam děje? Můžete klidně napsat do chatu, máme tady chat. Otevřít, vidím ho, vidím. Jeden z těch důvodů může být pro mě, že to, co dosud dělala sama, tak za ní dělá umělá inteligence. A ona místo toho, aby tu svoji poměrně jasnou představu o tom, jak ten vzdělávací program má vypadat, prostě ho hodila na papír nebo ho začala realizovat, tak se snaží přimět nějakého chatbota, aby dělal to, co ona v té hlavě má. Z tohoto pohledu tenhle příklad použití je vlastně zbytečný. Pojďme dál.
Další příklad, proč nepoužívat umělou inteligenci. Zase máme dva obrázky, nedokonalé, ale vygenerované umělou inteligencí. Na jednom obrázku máme veselé, spokojené lidi, na zadání bylo vygeneruj mi zborovnu. A já jsem přitom přemýšlel o tady naší škole, kde jsme občas vytváříme programy pro celou školu. Když máme třeba nějaký celoškolní projekt nebo program, podobně jsme vytvářeli třeba před 5 lety, když jsme si připomínali výročí sametové revoluce, tak jsme na týden zavřeli výuku běžnou a připravili jsme speciální program. Takhle jsme seděli, dali jsme si kafe, čaj, společně jsme vymýšleli, co uděláme, jak uděláme a náramně jsme si to užívali. Nakonec jsme přišli s nějakým nápadem, to jsme zrealizovali, bylo to skvělé. Na druhém obrázku máme zase tady jednotlivce, mě, který sedí sám v zborovně, to je představa umělé inteligenci o české zborovně a není moc spokojený. Protože to, co předtím vytvářeli všichni tady společně a užívali si to spolubytí, tak teďka vygeneruje umělá inteligence. Rychle, možná, že v horší kvalitě. Všimněte si těch rozdílů. Ten důvod je, že umělá inteligence nám je schopná velmi rychle vygenerovat nějaký výstup, ale když něco děláme, tak pro nás je důležitý i ten proces, nejenom ten samotný výstup. A my se můžeme dostat do stavu, kdy budeme jenom sekat jako Baťa cvičky výstupy s pomocí umělé inteligence, ale to, proč té práci jsme, proč tam jsme spokojení, tak nám unikne. Tak to jenom takové varování. Potom z mého laického pohledu nejsem knihovník, ale když chodím do knihovny se svými 3 dětmi, tak si užívám toho okamžiku, že jsem v prostoru, který je z větší části prost obrazové. Kdy se můžu užít to staromilské lineární čtení, kdy prostě čtu od začátku do konce, na což v běžném životě úplně moc času nemám. Tak otázka, kterou asi máte už sami zodpovězené, do jaké míry technologie, jako umělá inteligence, patří do prostoru, jako je knihovna. A všechno to říkám proto, abychom se zamysleli i nad tím, co by mělo být to hlavní, co by se děti mohly nebo měly naučit o umělé inteligenci. A já jsem tady zase nechal vygenerovat umělou inteligenci nějaké obrázky. Tak jestli vás napadne, jakou myšlenku jsem se teda pokoušel tady tím vyjádřit. Klidně můžete napsat do chatu nebo se přihlásit. Já vám ukážu, co jsem zadal do toho chatbota. Zkus nakreslit nějaký obraz, který bude vyjadřovat myšlenku, že hlavním cílem našeho snažení je rozpoznat, kdy nám nějaká věc ještě pomáhá a kdy spíš škodí. To mi přijde strašně důležité, když pracujeme s jakýmkoliv nástrojem s umělou inteligencí, tak rozpoznat, kdy je to zbytečné a kdy ne. Na tom prvním obrázku ta spokojená knihovnice podle mě je v situaci, kdy umělou inteligenci vůbec nepotřebuje. A při její práci to bude jenom zdržovat. Ale můžete být v situaci, jako třeba já včera, za chvilku mám jít učit, mám 4 hodiny, potřebuju rychle si udělat nějakou přípravu. A k tomu mi ta umělá inteligence pomoci může. Já jsem si tady dovolil nazdílet několik přístupů, když tak je to přístupné tady přes ten link, případně přes QR kód, kdy se dostanete do seznamu různých nástrojů s umělou inteligencí, které můžete běžně používat. A za prvé jsou to chatboty. Nevím, do jaké míry jste obeznámeni s těmi aplikacemi. To základní, které používáme pro přístup k velkým jazykovým modelům jako běžní uživatelé, tak je právě chatbot, čili nějaké chatovací okýnko, do kterého napíšu svůj vstup, své zadání neboli prompt a on mi dá nějakou odpověď. Nejznámější je asi ten nahoře ChatGPT, ale existují další
a stojí za vyzkoušení, ať už placené, nebo v té verzi, která je zdarma, i ta, která je zdarma, tak odvede spoustu práce. No. A teďka si představme nějakou situaci, kdy chci tedy se připravit na nějaký vzdělávací program, nebo já, jako já tady ve škole na výuku, a pomáhá mi k tomu ten nástroj. Tak, já jsem tady, dá se to zvětšit, použil nástroj, který u nás není tolik známý jako třeba z ChatGPT, a to je chat od společnosti Anthropic s názvem Claude. Máte ho také v tom seznamu, když tak já tu prezentaci pak pošlu, takže se k tomu dostanete, který mi přijde, že pro účely, kde je potřeba pracovat s textem, tak je mnohem lepší než ChatGPT. Ty jeho formulace jsou bližší úzu dobré češtiny, kdežto ten ChatGPT je spíš taková jako přeložená americká angličtina. Takže tady jsem zadal nějaký prompt neboli vstup, že třeba chci vytvořit nějaký vzdělávací program s tématem Franze Kafky, pojmenoval jsem tedy, co by to mělo umět, a během několika vteřin mi ten chatbot dá formou tabulky nástin toho programu. A já můžu v tom četování pokračovat dál, takže když mám třeba tady bod, že v rámci nastínění historického kontextu by měly děti dostat nějaký pracovní list, tak já řeknu, dobře, prosím, vygeneruj mi obsah toho pracovního listu. Ten samotný pracovní list mě nevytvoří, ale to, co mám dát na ten pracovní list, tak mi doplní. Takže takhle můžu mít během chvilky vytvořený nějaký program. Podobným způsobem můžete pracovat v jakémkoliv z těch četovacích nástrojů, které jsem ukazoval předtím. Nevím, jestli jste to stihli, když tak to ještě vrátím. Tak. A nebo můžeme použít specializované nástroje, které byly přímo vytvořeny proto, aby pomáhali ať už učitelům nebo obecně vzdělávatelům se přípravou vyučování. To je i něco, čím se zabýváme ve SCIO, a vytvořili jsme na to nástroj, který se jmenuje SCIOBOT. Je zdarma, který jeho výhoda je v tom, že nemusíte mu popisovat, jako u toho četovací účetu, že jsem učitel na základní škole a chci vytvořit to a to. To on ví. On ví, už rovnou ví, že vy jste učitel nebo vzdělávatel, a můžete tam to téma zadat velice stručně. Čili Franz Kafka, dědictví pražské německé literatury a tak dále. A on mi během chvilky nabídne nějaké cíle hodiny a během několika okamžiků mi je schopen vygenerovat i ty pracovní listy pro ty žáky, se kterými budu pracovat. Je to zdarma, takže zase nabízím, vyzkoušejte si, jestli vám tenhle způsob přípravy bude vyhovovat. A zároveň v tom dokumentu tady, tak jsem na druhé straně nazdílel i přístupy do dalších podobných nástrojů, které teda nejsou české, ale česky to mluví, byť ne úplně dokonale, protože to překládá pomocí strojového překladu z angličtiny, ale zase mají i jiné funkce, takže zkuste se na to podívat, jestli vám něco z toho bude vyhovovat. To jsou příklady použití, kdy děti v mém případě nebo obecně vzdělávající se neinteragují přímo s umělou inteligencí, používáme ji pouze na přípravu. Ale to daleko zábavnější pochopitelně je pro děti, když přijdou do kontaktu s umělou inteligencí. Ať už, že využijou nějakou aplikaci k vytvoření nějakého výstupu, anebo, a to je způsob použití, který mě ten nejvíc zabývá, je ta umělá inteligence sama učí nebo provází tím učením nebo jim s tím pomáhá, jako v roli třeba z nějakého asistenta. To je, myslím, že něco, co nás čeká během několika málo let. Já jsem tady zase nastílel přístupy do několika aplikací nebo popisů aktivit. Umělá inteligence dokáže velice rychle vygenerovat nějaký obrázek. Takže zase můžeme mít aktivitu, kdy třeba žáci něco čtou a obraz, který se jim vytváří v hlavě, tak se pokusí
předat tomu četovacímu nástroji a vygenerovat obrázek, který bude odpovídat té jejich představě. Nebo tady u toho druhého příkladu jsem si dovolil, včera jsem se trošku nudil, tak jsem si vytvořil, nebo pracoval jsem s tím, jak by asi dnešní teenageři si představovali Karla Hynka Máchu. Takže nejdřív jsem si vygeneroval obrázek, jak si představuje, jak by si mohli teenageři představovat Karla Hynka Máchu, a potom jsem vzal Máchův máj a do programu, který se jmenuje Suno, a tak jsem mu napsal, ať mi vytvoří, vygeneruje hudbu k tomu máj. Zase můžete si to pustit a můžete v té hodině bych si dokázal představit, že každý si vezme třeba z úryvek nějakého textu a zkusí si vygenerovat svoji hudbu. A pak se můžeme společně pobavit o tom, proč právě tady tu hudbu, proč právě tady ty nástroje, proč tam třeba popsali, že chtějí mít takovou nebo makovou atmosféru v té hudbě. Zase je to spoustu možností, jak kreativně s tím pracovat. Co nás čeká, tak je trošku jiný způsob práce s texty. Na mě poměrně často vyskakuje na Facebooku tady ta reklama na Try Chat PDF Now, což je jedna z aplikací, která využívá schopnosti, že umělá inteligence je schopná v úvozovkách pozřít během několika vteřin obrovské množství dat, obrovské množství textu. Já jsem zkoušel třeba do jednoho z těch četovacích nástrojů dostat co nejvíce textu, zkoušel jsem jeho limity a podařilo se mi do něj dostat všechny díly Dobrého vojáka Švejka a kompletní Nový zákon. A on si je přečetl, nastudoval asi během 20 vteřin a byl schopen se mnou o tom vést diskuzi. Já jsem toho třeba využil, to je tady ten druhá stránka, zase tam máte přístup do toho. Já jsem vytvořil pracovní list, který právě toho využívá. Já jsem měl takový program zaměřený na 20. století a totalitní režimy. Zabývali jsme se fenoménem sovětských represí a gulagu. A bylo to na základní škole pro 9. třídu. A já jsem chtěl, aby i ti deváťáci si odnesli nějaké základní znalost o literatuře, která se tématu týká, Solženicin, anebo tady na tom obrázku Anne Applebaum, což jsou knížky, texty, které jsou neúměrně složité pro tu moji cílovou skupinu. Navíc třeba se ani nebyly přeloženy do češtiny. Ale já k ním můžu přistupovat ne jako k literatuře, jako ke krásné literatuře, ale jako ke zdroji informací. Takže žák pomocí toho QR kódu se dostane do aplikace Chat PDF, která už má načtené kompletně tady Anne Applebaum Gulag historie nebo další knížky, a může diskutovat s tím nástrojem o tom textu. Takže takhle například jsem pracoval s žáky na základní škole v Kolíně, byla tam skvělá skupina několika žáků, z nich několik bylo Romů, několik bylo jako neromů, byl tam několik Ukrajinců a hrozně dobře pracovali a skončili o něco dřív. Tak já jsem jim právě dal tady ten text a říkal jsem jim pracovní list, ať se zkusí doptat na nějaké věci, které je zajímají. No a ty romský žáci přišli za mnou a řekli, hele, a byli tam taky jako černý? A jako cigáni, jestli tam byli. Jsem říkal, nevím. Tak oni se do toho pustili a během chvilky zjistili, že v textech, tak už nevím, jestli to bylo u Applebaum nebo u Solženicina, tak je popsáno, jaký byl vztah toho sovětského režimu k menšinám, k Romům, jakým způsobem byli perzekuovaní. Ale byla to jejich otázka, se kterou oni přišli a během chvilky o tom něco zjistili. Tak, otázka, pochopitelně vrátím se opět k tomu, co bylo na začátku, jestli umělá inteligence je mazlíček, který si do knihovny chceme, kterého si tam chceme pustit, jestli tam má své místo a případně v jaké podobě. A pro mě, nebo o co se snažím při práci s dětmi, tak je používat umělou inteligenci efektivně, nikoliv jenom efektně. Aby se děti naučili rozpoznávat, kdy jim umělá inteligence ještě pomáhá a kdy už jim škodí. A používat ji v situacích, kdy já bych třeba
už pomoci nedokázal, nebo by to bylo pro mě obtížné. Například, když umělá inteligence může posloužit jako asistent přímo při výuce. A důležité mi přijde, že každý, kdo používá tyto nástroje, tak by si měl zodpovědět několik otázek. Jestli ta umělá inteligence nám do toho, co děláme, přináší něco nového, něco užitečného. A jestli jsme schopni to pojmenovat. A jestli je to něco, co bychom bez umělé inteligence nedokázali. Dále, jestli jsme na to použití připraveni. Jestli nás takový způsob práce, kdy třeba ta umělá inteligence tvoří přípravu, jestli nás to baví. Jestli nebudeme potom jako v situaci té knihovnice, která je smutná, sedí sama nad tou obrazovkou, protože jí to nevyhovuje, nebaví jí to. Důležité je mít kolem sebe lidi, kteří vás v tom podpoří. A další věc je být připravena na neúspěch. Jakmile začnete používat něco nového, ať už je to technologie, tak je velmi pravděpodobné, že ty první pokusy budou spíš neúspěšné. A ve školách se snažíme říkat, že chyba je kamarádka, tak tenhle přístup mi přijde důležitý pro nás dospělé. Když jsme schopni si z toho odnést tu informaci, že tato cesta, takhle to nejde, ale že příště to uděláme jinak a naše okolí nás v tom bude podporovat, tak je to skvělé. No a v neposlední řadě je vždycky mít potřeba nebo vědět, kam se obrátit o pomoc nebo o radu, kterou tímto nabízím, pokud by kohokoliv z vás téma využívání AI pro účely vzdělávání zajímalo, tak velmi rád přijedu, ukážu, odpovím, proberu a tak dále. Tak tolik jsem chtěl říct za sebe. Myslím, že jsme měli mít ve 20 skončit, tak tímto předávám slovo zpátky do režie. Děkuji moc za úplně vzorné dodržení času a prostor pro dotazy, připomínky, komentáře. Petr Štiřík. Jen já mám dva rychlé dotazy. Jeden je na jakém jazykovém modelu Sciobot staví, jakože co je pod ním. A druhá, jestli máte nějaké jako zajímavé vstupy toho, jak to vaši učitelé ve Sciu používají. Jako nakolik to je součástí každodenní přípravy a nakolik je to takové jako jednou za měsíc na domácí žvíkání, ale tak jako stojí to někde vedle. Zdraví, děkuju. Jo, Sciobot používá různé modely. Používáme samozřejmě GPT-4o a potom Anthropic v různých těch variacích od Opusu přes Sonnet. Zkoušíme, ono se to neustále mění, jo, takže třeba to před měsícem jsme používali ve větší míře Anthropic, teďka ve větší míře jsme přešli na 4o. Jo. Obecně ten vývoj je tak jako prudký, že jaký model budeme používat za dva měsíce, nedokážu teďka předpovědět. A ten druhý dotaz, jak to používají učitele, nemůžu mluvit za všechny, protože každý učitelům nás mají poměrně velkou míru autonomie, tak někdo se tomu spíše vyhýbá, protože ho více baví pobyt třeba v přírodě, někdo jako já to zkouší ve větší míře. O co usilujeme, nebo co já bych čeho bych chtěl dosáhnout, tak je vytvořit nějaký didaktický model, který bude integrovat umělou inteligenci do výuky efektivně. Jo, aby to nebyly jenom tu něco použiju, tam něco použiju, ale bychom od začátku věděli, jaké nástroje používáme, proč a kdy je nasadíme. No, to myslím, že nás teprve čeká. Děkuji moc, ještě paní doktorka se zeptala. Dobrý den, moc děkuji za perfektní prezentaci a za to, že jsem mohla teda i vás tímto pozvat k nám sem do univerzitního prostoru a chtěla bych se zeptat, jestli vaše didakticky velmi dobře zpracované výstupy jsou někde k dispozici, třeba jestli nějakým způsobem publikujete to, o čem jste třeba mluvil, nebo o čem přemýšlíte ve vztahu ke svým žákům, jestli se s tím někde dá seznámit. Jo. Já to zkusím nazdílet, jestli se mi to povede. Máme takový internetový časopis nebo stránku, která se jmenuje Učím s AI a tam všechno to, o čem jsem mluvil,
tak tam najdete. A sdílet. Pardon. Tak, teďka už to možná vidíte, vidíte. Jo, tak tady máme různé typy, třeba to, jak používat tu hudbu, tak teďka o tom píšeme nějaké články, tak a většinou jsou tam velmi konkrétní postupy, co jsme vyzkoušeli a co se nám jako líbí, nebo mám tam i svůj blog, když mám nějaké pochybnosti, tak se to snažím tam dávat. Děkujeme moc krát, že využijeme. Děkuji moc a ještě včetně otázka. Ano. Teď ji nevidím, akorát. Otázka je na vztah etiky autorského práva. Například, že je trochu na hraně, nebo ne? Na jakým způsobem řešíte ten poměr mezi tou právní stránkou a tou didakticky vytěžovací? Jo, to je samozřejmě, to je velmi jako důležité téma. Máme tam i na tom našich stránkách i nějaké pojednání právě o právních aspektech a autorský zákon, nebo to, jak je k autorství přistupujeme, to je u nás také v tomhle dost striktní. Je to něco, co se bude pochopitelně vyvíjet a uvidíme, co přinese implementace zákona AI Actu, který nyní byl přijat v Evropské unii, která by měla ve větší míře chránit autorská díla a mimo jiné by měl jakýkoliv těch, ta umělá inteligence by měla prokazovat, z jakých textů čerpá, že přitom chrání autorská práva, což zatím se neděje. Tak samotného by mě zajímalo, jakým způsobem za 2 roky tedy to, co dneska používáme, bude fungovat. Děkuji za odpověď. Já si myslím, že 2 roky na nás furt možná bude jako nějaké téma reflektované. Děkuji moc a potřebujeme se přesunout už k dalšímu bloku. Děkuji za všechny otázky, za všechny odpovědi, za krásnou prezentaci. Zároveň zůstanete připojení, budeme rádi. A druhý příspěvek je nesený hodně prismatem, který akcentuje Václav Bělohradský. Že Václav Bělohradský říká, velké katechismy, takových těch pevných didaktických postupů skončily, vstupujeme do světa postmoderny, jo, to píše už v 90. letech, do světa, kde ta individuální zkušenost, která je sdílena s druhým, která má tu intersubjektivní rovinu, je tím, co utváří diskurs praxe. Naše zkušenosti a to, jak o nich dokážeme mluvit s druhými, utváří to, jak vypadá svět, ve kterém žijeme, jak vypadají lekce, postupy a nástroje, ke kterým se vztahujeme, co vlastně musíme a nemusíme umět. A další přednášející, kterou je Kristýna Šimlová, Lutanová, bude hovořit právě o jejich zkušenostech s jejími nástroji a s tím, jakým způsobem utváří diskurs fungování vztahu mezi umělou inteligencí, školami a knihovnami ve Středočeském kraji. Vážená paní kolegyně, tak jako nevím, kam se mám otáčet vždycky tady na tom místě, máte slovo, 20 minut je vaše. Dobrý den, já moc krát děkuji za pozvání paní doktorce Mazáčové a přeju vám všem krásný den do Brna. Doufám, že máte teda hezčí počasí než já tady. A na rozdíl od kolegy přede mnou budu teda mluvit o tom, proč využívat umělou inteligenci při tvorbě lekcí. Já se vám tady pokusím nadílet prezentaci. Tak, doufám, že ji vidíte. Ano. Vidíme. Tak, já bych se vám na úvod ráda představila. Jsem knihovnice využívající umělou inteligenci, lektorka. A mimo to jsem těžký introvert a právě proto dělám lekce pro děcka a teďka vám tady přednáším. A mimo to tenhle obrázek jsem udělala, protože mým koníčkem je historický šerm a jednou ročně chodím na rekonstrukci bitvy na Bílé hoře střídat české stavy. Pracuji ve Středočeské vědecké knihovně v Kladně, kde právě dělám lekce pro děti z 2. stupně základních škol a pro středoškoláky.
knihovnice, teda já a moje kolegyně si tam lekce přímo sami vytváříme a realizujeme a postupně budeme teda přecházet víc do té oblasti, kdy budeme vytvářet metodiky tak, aby byly použitelné i pro další knihovny. A původně jsem k umělé inteligenci neměla zrovna pozitivní postoj, zkusila jsem s ní pracovat, ale jako moc mě to nezaujalo, tím jsem tak nějak skončila. Ale potom jsem se začala s umělou inteligencí blíže seznamovat, když jsem prošla několika různými workshopy v rámci Národního plánu obnovy a také v rámci právě cyklu mediálního vzdělávání od nadace OSF, která se tady prezentovala včera. A právě díky tomu cyklu jsem začala tu umělou inteligenci využívat přímo k té tvorbě lekcí a celkově se i ten můj postoj k umělé inteligenci změnil. Rozhodně ji nevidím jako mazlíčka, jak říkala tady kolega, ale spíš vnímám umělou inteligenci jako celkem užitečný nástroj, který když se naučíme dobře využívat, tak nám bude užitečným pomocníkem. Tady jsem si jednak sama pro sebe, ale i pro vás sepsala pár důvodů, proč bychom tu umělou inteligenci využívat mohli. Často se potýkám s tím, že když nějaké téma dostanu zadané, tak kde vzít nějakou inspiraci. Často mi prostě dojdou nápady, protože pracuju nejenom jako učící knihovnice, ale taky ve službách, jak je toho hodně, a občas potřebuji prostě načerpat nějakou inspiraci, tak kolikrát mi stačí, buď si popovídám s kolegy, ale zase já nerada dlouho prohledávám internet a koukám, co bych mohla vytvořit, ale takže mi občas stačí si chvilku psát s některou z těch generativních umělých inteligencí a vždycky se stane, že mě tam něco zaujme. Si řeknu, aha, tak tohle to je hodně dobrý nápad. A ten nápad si vezmu, ale ne, že bych ho prostě vzala a rovnou použila, ale začnu si s ním sama pracovat a tím si jako rozvíjím tu svoji vlastní kreativitu. Ať už jde přímo o obsah lekce nebo o nějaký aktivizační prvek, který mohu použít. Určitě dobrým důvodem je efektivita a úspora času, protože nevím, jak to máte vy, ale já osobně mám největší problém s tím úvodním rozplánováním lekce a vytvořením takového té základní kostry, jak bych ji mohla vytvořit. Mám spoustu různých zdrojů, spoustu výpisků a z toho se skládat, jak by to mohlo být, tak je pro mě nejtěžší věc. A když jsem dělala třeba velký úkol právě pro cyklus mediálního vzdělávání, tak jsem opravdu nad tím strávila 14 dní, protože lidi nám zrovna chyběli v knihovně a neměla jsem na to tolik času, kolik bych chtěla, a když už jsem měla čas, tak jsem prostě měla okno a nebyla jsem schopná jakkoliv pracovat. A pak mě teda napadlo, že bych mohla zkusit využít tu umělou inteligenci a měla jsem asi během 5 minut hotovou tu základní kostru, když jsem si říkala, jo, tak takhle bych tu lekci ráda postavila. Takže díky tomu, že já tady vlastně ušetřím čas na tom, co je pro mě nejtěžší a nejhorší, tak tady ta změna v přístupu k té tvorbě tak mě přivedla k tomu, že tvorba těch lekcí mě podstatně mnohem víc baví. Že ten čas, který ušetřím na začátku, tak já můžu víc investovat do samotného toho vytváření lekce, jejího ladění, do tvorby materiálů. Takže díky tomu jsem já víc kreativní a víc nadšená do té práce. A poslední důvod jsou tady, mám tady jakoby aktivizační prvky, protože já ráda přizpůsobuji jednotlivé prvky konkrétním lekcím. A hledám různé jako nové způsoby, jak ty děcka zaujmout, jak je víc aktivizovat. A tady se mi právě taky vyplatilo využít umělou inteligenci, že některé platformy jsou právě skvělé na vymyšlení nějakých těch aktivizačních prvků. Že když už si jako i sednu s kolegyněma a prostě nás nic nenapadá, tak tady to je jako ten další pohled, který se tam docela hodí. Tak včera se tady začala rozjíždět docela zajímavá diskuze, takže já na ní v rámci svých osobních zkušeností trošku navážu. Určitě jsem za to, že pokud kompletně vytvoříme lekci za pomoci umělé inteligence, tak ano, je to výtvor té umělé inteligence, ale naopak, když my ji využijeme právě pro tu inspiraci, tak myslím, že můžeme vytvořit kvalitní lekci, bez toho, aniž bychom mohli říct, že tohle za mě udělal někdo jiný. Už kolega přede mnou tady předtím mluvil, já jsem začala využívat několik platform. Jednou z nich byl právě Sciobot, o kterém jsem se dozvěděla v rámci těch lekcí. A
Ten mi opravdu hodně pomohl, nebudu ho tady přibližovat, kolega už o tom pověděl víc, ale dostala jsem za úkol, nebo učitelka si vyžádala lekci na téma kyberšikany. Měla jsem na to nastudováno spoustu informací a opravdu tam byl ten problém dát to nějak dohromady, protože tohle je celkem komplikované téma. A zadala jsem teda jenom do toho téma kyberšikana a ten sciobot už mi vyjel to, co jsem potřebovala. Já nepřevzala jsem to úplně celé, prostě jsem si jenom pročetla, jak bych se ta lekce mohla postavit. Hodně mi pomohlo ty cíle hodiny, protože teprve jsem se seznámila vlastně s tím, jak celou tu lekci stavět, ještě nějaké RVPčko do toho, takže bylo to hodně naráz a tady to mi opravdu hodně pomohlo se odpíchnout od toho základu. Ten sciobot tam je schopný dát i různé aktivity. Tady v tom případě mi tam dal třeba myšlenkovou mapu, kterou, když si to rozkliknete, jsou tam samozřejmě různé další aktivity, tak vám vysvětlí tu aktivitu, dá vám takhle, jak by to mělo vypadat. Takže já jsem si říkala, jako jo, ta myšlenková mapa se mě zrovna na tohleto téma líbí, takže společně s těma dětskama tam pak budeme v průběhu toho tvořit myšlenkovou mapu, kterou oni si potom odnesou domů. Tady to je v podstatě výsledek, je to jenom teda malá část z toho, co jsem dala dohromady. Díky tady tomu odpichu jsem byla schopná dát dohromady krásných 6 stránek jenom toho základu. A v podstatě jsem si opravdu z toho převzala jenom ty edukační cíle, které jsem rozšířila a pak už jenom tu strukturu, o čem bych tam měla mluvit, protože téma kyberšikany je opravdu hodně široké, takže jsem si vzala z toho jenom ten základ, jak bych to mohla pojmout. Jak už jsem říkala, využívám několik nástrojů umělé inteligence. Nebudu vám tady o nich mluvit nějak víc ze široka. Myslím, že některé z nich znáte, některé z nich tady už byly zmíněny. Já vám jenom přímo ukážu, jak funguje ten sciobot, protože zrovna ten je skvělý na tvorbu toho obsahu. Že vy, když se tam přihlásíte, tak máte k dispozici několik příprav, které vám vlastně můžou přibývat, když je ohodnotíte. A já vám tady ukážu zrovna jednu vytvořenou lekci. Zadala jsem kyberšikana a ono mi to takhle vyjelo krásně veškerý ten základ. Já vám jenom ukážu, jak to funguje. Dáme téma třeba umělá inteligence. Chce to mít chvilku trpělivost, chviličku trvá, než to zpracuje. Vyhodí vám to takhle základní cíle hodiny, což mě osobně teda hodně pomáhá. Aktivity si můžeme vybrat, které buď to chceme, nebo to prostě necháme na té umělé inteligenci. Můžeme si to rozšířit. Když jsme spokojení, tak jenom dáme dokončit. A ona už to začne zpracovávat a pak ještě postupně rozšířovat. Tady to je za mě opravdu velká úspora času na pro mě tom nejtěžším základu, jak sestavit tu lekci, aby byla dobrá, ne aby to bylo jenom nějaké nudné povídání, ale aby tam byly opravdu ty věci, které ty děcka by mohly zaujmout a které budou užitečné. A tady už to pracuje ještě na rozšíření bodů. Opravdu takhle všechno vypíše v tom modelu EUR a tady jsou ty aktivity. Takže za mě to zrovna tohleto je opravdu... Je to opravdu hodně užitečný nástroj. Na tvorbu obsahu pak ještě používám takové ty generativní umělé inteligence, jako je právě ChatGPT, Microsoft Copilot, ale spíše je to jenom o tom, že si tam vezmu nějakou tu inspiraci, případně na vytvoření anotace, když opravdu zrovna v tu chvíli nevím, ale na nic více nepoužívám. Umělou inteligenci docela dost teďka používám i na tvorbu obrázků, protože v podstatě nemusím řešit nějaké autorské záležitosti. Umělá inteligence v podstatě stačí ocitovat tím stylem, že napíšete tento obrázek vytvořila umělá inteligence a ten konkrétní název umělé inteligence. A ano, chvilku to trvá, než se s tím člověk naučí, ale některé ty obrázky jsou potom skvělý a dají se hezky dobře využít. Můžete už je vytvářet i pokud používáte Canvu, tak když si otevřete tu prezentaci, tak tady v těch prvcích, tak tady je vygenerovat vlastní obrázek,
kde vám to už pak, jenom si to odkliknete a ono vám to automaticky hodí do té prezentace. Já to nebudu ukazovat nějak detailněji. Copilot vytváří obrázky. Pokud zadáte jenom nějaký základní, jednoduchý text, co má vytvořit, jako jsem udělala tady, animovaný obrázek umělé inteligence, tak ta umělá inteligence si to udělá opravdu po svém. Docela dobrý nástroj, bohužel ale placený, ten moc teda nevyužívám, tak je třeba Midjourney, který je za mě jeden z nejkvalitnějších umělých inteligencí, která je schopná tvořit obrázky, je schopná vytvořit dneska už velice realistické, jako je třeba tohle. A potom ještě využívám různé další zdroje, jako je třeba Perplexity a DeepL. Perplexity to je chatbot, který je také dobrý na vyhledávání různých zdrojů. Pokud třeba zrovna se mi nechce dělat nějakou složitější rešerši, tak jenom využiju ten program, který právě si tam zadám. Bere to i český jazyk, když to napíšete česky, tak ono vám to vyhodí české zdroje. A tady to vyhodí ty zdroje plus nějaké další a zároveň to popíše. Je to rychlý a nějaké ty základní zdroje najednou máte, ze kterých si můžete čerpat. A DeepL je překladač, protože já nejsem zdatná v jazycích, takže za mě je to kvalitní nástroj. Funguje právě na základě umělé inteligence, takže je podstatně mnohem užitečnější než třeba Google překladač, protože překládá jazykově je mnohem lepší a kvalitnější překlady a kromě toho překladu vám, i když chcete něco napsat, tak zkontroluje i gramatiku, pravopis a tak. Na co jsem ještě narazila, ale co jsem úplně nestihla oskoušet, tak jsou tyhle dvě umělé inteligence. QuestionWell to je umělá inteligence, která je schopná na základě nějakého textu, který vy mu dáte, tak vygenerovat otázky a propsat je třeba do Kahootu nebo Quizizu. Což mi přijde jako docela slušně, ještě jsem to neskoušela. A QRipod to je zase umělá inteligence na tvorbu prezentací. Já osobně nemám ráda prostě převzít nějakou prezentaci, ale tady to mi přišlo fajn, že když se zrovna nemůžu odpíchnout, na něčem se zaseknu, tak tohle vytvoří krásnou strukturu té prezentace, včetně nějakých aktivizačních prvků, které já si v podstatě můžu převzít. Takže jenom tak závěrem, tak za mě umělá inteligence je skvělý nástroj. Ano, dělá nějaké chyby, ale to my lidi děláme taky. Měli bychom si ji naučit dobře využívat, protože nám může pomoct vytvářet efektivněji, ať už lekce nebo cokoliv dalšího, aniž bychom my tu jejich tvorbu nějak více ošidili. Samozřejmě záleží na tom, jak tu umělou inteligenci využíváme, ale když ji využijeme na to, abychom si ušetřili čas na něčem, co nám nejde a měli víc času pro to ostatní, tak ta tvorba té lekce vlastně bude pro nás i mnohem příjemnější, pokud nás to baví, pokud nechceme, tak samozřejmě to využívat nemusíme, ale já osobně jsem díky využívání inteligence více spokojená knihovnice, než jsem byla předtím. Musíme mít prostě s tou umělou inteligencí jenom trpělivost a za mě si říkám, že když nám tam chodí do knihovny puberťáci, kteří často vidějí knihovnu jenom jako nějakou nudnou instituci, kde se půjčují jenom knížky a čtou se knížky, tak naopak my jim můžeme ukázat, že docela dobře jsme schopni jít s dobou a že i my knihovníci máme něco, co těm dětskám můžeme dát, když o to budou mít zájem. Já vám děkuju, že jste mě vydrželi poslouchat. Já děkuji paní kolegyni za krásné dodržení času a máme prostor pro dotazy, připomínky, komentáře. Co by vás zajímalo? Co byste se chtěli zeptat?
Já si vezmu slovo a nejprve poděkuji moc paní kolegyni, že přijala tu moji výzvu a vytvořila tak výbornou, výbornou edukační prezentaci. A chci se vás zeptat na jednu věc. Vím, že máte tým knihovníků, kteří se věnují vzdělávání u vás knihovně. Jak jsou na tom vlastně ti ostatní, nebo do jaké míry sdílíte tady ten vztah k umělé inteligenci, tak jak jste ho představila vy? Nebo jsou tam lidi, kteří třeba jsou ještě větší fanoušci, nebo to berou naopak jako součást své práce, do které se jim příliš nechce? No, náš tým čítá dvě knihovnice, včetně mě. Takže... jo. No, moje kolegyně měla k tomu zpočátku podobný postoj jako já, ale ona už je taková, že se těší do důchodu, takže ona je spíš ten méně nadšený uživatel, ale i tak, když jsme se s tou umělou inteligencí více seznámili a ukázalo se, že v podstatě v těch nejtěžších částech tvorby, tak nám to může opravdu hodně pomoct, tak není na tom až tak nadšená jako já, ale určitě schvaluje tu umělou inteligenci také jako užitečnou. Děkuji moc. Další dotaz. Já bych se možná zeptal. Vy jste jako hodně popisovala, jak pracujete s těmi různými nástroji a že vám to pomohlo a může vám to dělat věci s větší radostí. A mě možná zajímalo, jestli byste dokázala pojmenovat nějakou jednu kompetenci, kterou z té doby, kdy jste nastupovala do knihovny, měla pocit, že vůbec se budete potřebovat a ve vztahu k tomu, že jste začala používat tenhle typ nástrojů a tenhle způsob práce, jste si ji osvojila a říkáte si, to je ta věc, ve které jsem dobrá. A jestli na to máte něco, co byste si říkala, tohle je ta kompetence, která v tom světě před 2-3 lety byla důležitá a teď vlastně si dovedu představit život bez ní. Tohle je trošku těžší, protože já jsem nastoupila do knihovny s tím, že se v životě už nechci nic učit. A dopadlo to tak, že mám na stole opravdu hromady knížek, učím se k lekcím a učím se o tom, jak učit a jak využívat tady ty nástroje. Takže jenom během toho jsem těch kompetencí získala opravdu velké množství, včetně právě těch k tomu mediálnímu vzdělávání a informačnímu. To na mě tak trošku bylo hozeno, kdy nový pan ředitel říkal, že by bylo vhodné vytvářet tady ty lekce. A kolegyně řekla, já jsem na to stará, udělej to ty, takže tím jsem se naučila zase další kompetence. A já jsem vlastně nastoupila jako vyučená knihovnice, takže s tím, čím jsem přišla, tak to využívám dál. Momentálně si rozšiřuji opravdu své čtenářské dovednosti. Ale nemám jako žádnou kompetenci, kterou bych řekl, že nevyužiju. Naopak jich využívám čím dál tím víc. Super, děkuju moc za odpověď. Ještě jeden dotaz. Mě by zajímalo, jestli v knihovně děláte také nějaké vzdělávací akce pro dospělé, a pokud ano, tak jaký vnímáte rozdíl při té přípravě? Vzdělávací lekce děláme, ale neděláme já, takže většinou si na to zveme nějaké lektory. Já jsem teda jednou dělala pro kolegyni, která vede klub pro seniory, tak jednou jsem jim přednášela, ale to je asi veškerá moje zkušenost ohledně přednášení pro jiné než jenom děti, takže ale vám bohužel nemůžu moc odpovědět, protože ten rozdíl, možná bych to mohla přirovnat spíš k dnešní přednášce, protože takhle jsem přednášela úplně poprvé. Už asi na mě slyšet, že jsem byla hodně nervózní, protože někdo mě najednou poslouchá a i vnímá to, co říkám, což je velký rozdíl přednášet pro děti. Takže tady to je asi největší rozdíl, protože si záležet na té přípravě a na tom, co řeknu. Těch děcek je to kolikrát jedno, protože si mě neposlouchají. Tak jo, děkuju moc za odpovědi. A já vlastně jsem přemýšlel, jak uvést a za zajímavou přednášku jsem přemýšlel, jak uvést dalšího řečníka. Tak jsem si vzpomněl na amerického pragmatistického filozofa Marka Johnsona, který říká, to nejpozoruhodnější na člověku je, jak se vlastně dokáže něco naučit a z čeho dokáže získat zkušenost.
My vlastně se díváme na spoustu činností, které děláme, a tím pohledem zvenku vůbec nemůžeme pochopit, o co v té věci jde, dokud si ji neprožijeme. No, Mark Johnson v té knize má příklad s tancem a říká, když se díváte na tanec, tak si říkáte, proč to ti lidé dělají. To prostě nedává vůbec žádný smysl. To je lepší si jít, zaběhat nebo házet oštěpem, ale až ta prožitá zkušenost s tím tancem ukazuje na rovinu zkušenosti, emocí a specifického čtení situace, která se nedá popsat zvenku, která se dá popsat vždycky jenom zevnitř. A ten příklad, jak jsem se bavil včera s Petrem, já jsem dvě klíčová slova, tak bude o tom, o té zkušenosti zevnitř, o té zkušenosti toho spolutance člověka a techniky. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dobré dopoledne. Děkuji organizátorům za pozvání. Já jsem z domovské instituce, moje kanceláře asi tady 50 metrů. Já velmi děkuji Andrejovi a Kristýně za ty jejich vstupy, které pro mě byly velmi dobře strukturované a srozumitelné. A já si tady můžu dovolit v tom jakoby triptychu těch tří příspěvků poněkud méně srozumitelnější. A jako omluvu mě snad může sloužit to, že já, když jsem přemýšlel nad tímto příspěvkem, tak jsem ho chtěl mít více spekulativně imaginativní. To znamená, společně s vámi jsem se chtěl podívat do nějaké vzdálenější perspektivy a přemýšlet nad různými scénáři, co ty různé modely umělé inteligence nám můžou v nějaké dlouhodobé perspektivě dávat, jaký k ní máme postoj, jakým způsobem je chceme jako přijmout do nějaké naší každodennosti. Ale včera jsem zde seděl a byla tady kolegyně z knihovny Jiřího Mahena a mluvila o databance vzdělávacích materiálů, jakože se vytváří metodiky a to slouží potom k tomu, aby učící knihovnice a knihovníci ty materiály stahovali a pracovali s nimi ve svých lekcích. A já vlastně jsem měl takové jako disentní stanovisko, trochu tady v diskuzi, říkal jsem, ale myslím si, že to úplně není dobrý jako na designovaný prostor, že takhle bychom to úplně nemuseli dělat. A ta diskuze se potom přesunula i do kuloáru, kde jsem já dostal mnoho disentních stanovisek, kde bylo řečeno, ale Petře, ty tady z toho procesu jako dáváš pryč ty knihovníky, kteří to dělají, jak chceš to přesunout na umělou inteligenci. A já jsem si řekl, že na to zkusím teď jako trochu zareagovat v nějakých tezích. Proč si myslím, že ten náš postoj by nemusel být takový, že zcela oddělujeme tu technologii a toho člověka, ale že bychom to nějakým způsobem mohli propojovat. Jedna z těch jako prvních, a prosím teďka to vnímejte, že jsou to opravdu jako takové jako dílčí vstupy. Jedna z těch tezí je, že pokud více dokážeme infrastrukturně využívat při naší práci modely umělé inteligence, tak to nemusí znamenat, že se zbavujeme nějakého svého lidství, že to jako najednou znamená, že se staneme průtokovým ohřívačem, který dostane za úkol vytvořit lekci na africké pohádky, zmáčknu, dostanu a něco udělám. Vůbec ne, že naopak různé tyto jako věci a spiritualita a kritické myšlení a validace nějakého procesu, kreativita, že v tom můžou být obsaženy, dokonce já mám takovou jako tezi, že to naopak může nás vybízet mnohem jako k lepšímu lidství, že to jako, že tam najednou není ten moment, kdy mám ten bílý papír a přemýšlím, jak to vlastně mám udělat. Velmi často k sobě nemám žádného parťáka, žádného mentora, žádného supervizora, nikoho, kdo by mě pomohl přemýšlet za vzdělávacími cíly, přemýšlet, kam vlastně jdu, jaké jsou současné trendy v pedagogice, co to znamená reflexe a sebereflexe, nemám, prostě jsem často do toho jako vržen, přečetl jsem si knihu paní doktorky Mazáčové, ale zároveň jsem v tom sám a najednou můžu mít opravdu toho jako komunikačního parťáka. Někoho, koho dokážu dopromptovat, že má doktorát z Harvardu z pedagogiky, nebo že dokáže být jako designer a přemýšlet na nějakými vzdělávacími cíly v kontextu, že chci něčeho dosáhnout, třeba vysvětlit nějaké téma. A to mám pocit, že často v té praxi jako nemáme. Nebo já jsem na univerzitě, tak já tady mám chytré kolegy, se kterými jako to komunikovat můžu. A dokážu si představit, že v té praxi toho komunikačního parťáka nemáte. Tak to je jedna teze. Zápletka expozice zvrat vlastně měla jenom říkat, že v nějaký moment máme pocit, že ty modely halucinují a
halucinují a že nám občas nedávají jako fakticky správné věci. Tento graf má jenom ukázat, že vlastně teď stojíme na nějakých jako posledních 20-25 letech vývoje nějakých modelů a to, co nám teď připadá jako halucinace, prostě víc nějaká spíš než chyba, tak vlastnost systému. Různé zdroje říkají, že možná než o umělé inteligenci bychom se měli bavit teďka o nějaké umělé intuici, že ty modely teďka tak jako víc pracují s nějakou jako intuitivní složkou jazyka a poznání světa a možná tu inteligenci, takovou to, co my vnímáme deterministicky, že je inteligence, tak jako tam můžeme nacházet v následujících měsících. Ale že v nějaký moment prostě víme, že v mnoha parametrech ty modely nás jako lidi překonaly. Já jsem tady byl pár let proděkanem pro přijímací řízení a před rokem a půl model umělé inteligence GPT-3 dokázala udělat SPčka na Masaryčku někde na percentilu 86. To znamená, že dokázala to, co my tady jako rozřazujeme na naši univerzitu zvládnou někde na percentilu 86, GPT-4, nevím, 91, 92. Tento obrázek má ještě jenom ukázat, že v nějaký moment se bavíme o modelech umělé inteligence a těch modelů je prostě celá řada. Andrej mluvil o tom, že ten jejich cílbod vlastně nečerpá z jednoho modelu, ale tak jako multimodálně si vytahuje ty věci z různých modelů. To je jedna z možností, jak případně předcházet tomu, že některé modely mám pocit, že hůře pracují s češtinou nebo halucinují. A zároveň tady vidíte, že existují prostě různé testy, pomocí kterých ty modely můžeme testovat, jakože některé jsou lepší prostě na matematiku, lepší, některé se s námi lépe dokážou hádat, některé dokáží v nějaký moment lépe porozumět textům z nějakých žánrů. A to, jaké modely potom my nasazujeme a zkoumáme, tak se zároveň díváme na to, jak se oni daří v různých těch testovacích baterií. Kolegyně Natálie Káčová, která tady teďka rok vedla projekt zaměřený na knihovny, umělou inteligenci a digitální kompetence lidí, kteří třeba nemají takové digitální kompetence, to znamená takový těch, kteří jako nesedí teď tady, ale prostě se jsou někde ve šluknovském výběžku a ta digitální transformace kolem ní tak prochází a my přemýšlíme, jakou roli tam může mít knihovna, tak napsala asi před pár měsíci do čtenáře článeček, na který vás tady odkazuji, kde zároveň mě vlastně připadalo hrozně fajn tady těch 7 bodů, že když se bavíme o umělé inteligenci, tak to vlastně nemusí jenom znamenat, hele, tady nějaký nástroj s tím pracuji a něco ti ho dává, nedává, ale že tam vlastně hodně to něco říká, že to říká i něco jako o nás, o našich postojích, co nám dělá radost, co tam dělá to lidství, co je vlastně ta kreativita, kterou tak jako držíme a bojíme se, že nám ji někdo nabourá, že zároveň je tam nějaká práce s jazykem, to, čemu teďka říkáme jako promptování, a prostě, že to může mít jako širokou věc. A mně se tam hrozně líbí ten bod toho povídejte si o umělé inteligenci s kolegy, dětmi, s někým v autobuse, že vlastně to najednou to téma se dostává do takové toho pole, bavte se, nebuďte v tom sami, ale dejte tam tu diskuzi, mějte tam toho komunikačního partnera, toho živého, abyste potom mohli mít toho komunikačního partnera, toho nelidského aktéra. A mám pocit, že pokud by se nám dařilo, tak v průběhu času, tak jednotlivě mezi těmi body propínat a nejenom generovat obrázky v Midjourney, ale bavit se i s kolegy a na poradách, tak možná se dostaneme k nějaké kvalitě, možná dokážeme vlastně vytvářet nějakou další scénář v budoucnosti, jak ten komunikační parťák nelidský nám fakt může tu práci ušetřit, anebo nám být nějakým zrcadlem nebo mostem k nějaké lepší budoucnosti. Toto je obrázek, který já používám takřka v každé prezentaci, který vlastně ale v nějaký moment má říct, že ten vzdělávací proces je prostě je to složité. A on říká, nějaký moment nám nejde jenom o ten nástroj, o toho CIOBOTA, nebo o nějakou metodiku, kterou si stáhnu z katalogu Jiřího Mahena, ale že v nějaký moment my v tom vzdělávacím procesu prostě pracujeme s nějakou vizí, jako víme, proč tu lekci děláme, co tím chceme dosáhnout, víme, jaký je ten komplex. Zároveň, že máme nějakou dovednost určitého typu, mám nějaké zdroje, třeba jako energetické, nebo jsem nějak motivován, nebo mám nějaké jako incentivy. A že vlastně těch 6 věcí velmi často dá nějakou jako změnu, nebo nějaký jako pěkný zážitek, nebo něco, co není jenom, že se stalo a rádi na to zapomeneme, a že to k čemu vede. A zároveň si myslím, že vlastně toto ukazuje tu komplexitu a zároveň ukazuje, jak je těžké na to všechno myslet, jako najednou tu naši lekci zasadit do nějakého širšího kontextu, nastavit dobře nějaké evaluační kritéria, nebo vůbec myslet na to, že ta lekce by třeba mohla mít nějaké evaluaci, nebo třeba myslet jenom na to, že tam může být nějaká sebereflexe, že něco proběhne a já díky nějaké
nějaké debatě s Michalem, s Pavlínou. Vlastně tady jakoby rozkládám těchto 20 minut a velmi často my na tu sebereflexi nemáme prostor. A najednou tam může být ten parťák dialogový, který, se kterým si o tom můžu povídat. Zároveň vnímám, že to může být jako složité. Jako my s Googlem, když vyhledáváme, tak si s ním nepovídáme, že jo? Řekneme, najdi mě tuto informaci, dej mě ji. Ale vést dialog s nějakým modelem, nedej bože hlasem, jakože někde jedete a povídáte si, jsem zjistil, že pro mnoho lidí je to jako vlastně hrozně divné. Jakože místo, v autě si místo rádia nebo audioknížky zapnout asistenta říct, ahoj, prosím tě, zajímalo by mě, nebo já ti budu říkat ty nějaké věci a ty mě odpovídej, je vlastně takový, hej, chceme to. A mojí snahou vlastně tohoto příspěvku je, že to jako vnímám jako nějakou bariéru, limit, že to něco pracuje s nějakým naším jako já, nebo nějakou naší identitou a zároveň, že bychom to mohli a měli překonávat. A další teze je, že když jsem se díval na národní soustavu kvalifikací, tak jak reflektuje různá povolání, co by vlastně tam mělo být za kompetence, tak mám pocit, že to je jako vlastně mrtvý materiál, nebo že vlastně ty kvalifikace, které se tam popisují, co by měl dělat knihovník v nějaké pozici, vlastně v nějaký moment jasně, jako nereflektují tu digitální transformaci, kterou teďka procházíme. Že? Vy jste v různých asi příspěvcích, nebo že kolem AI, prostě to je teďka jako největší hype. Slyšeli, že někteří to přirovnávají k knihtisku, někteří k devadesátkám k internetu, někteří k nějakým strojům, ale vlastně většina těch teoretiků říká, hele jo, to má ten jako revoluční potenciál. A u toho knihtisku také víme, že to jenom nebylo, že jsme opisovali knížky a najednou jsme je tiskli, že to prostě mělo nějaké společenské, náboženské a jiné konotace. A vlastně pokud to jako přijmeme, že v nějaký moment teď prochází nějakou jako revolucí a že v nějaký moment možná máme pocit, že na některé věci jsme v knihovně sami a chybí nám tam ten člověk, který by nám pomohl nebo dal zpětnou vazbu, tak najednou vlastně jakoby i pragmaticky si v našich institucích můžeme vedle sebe postavit 3, 4, 5, 6 parťáků, kteří tu knihovnu o dvou lidech dokáží rozšířit možná o knihovnu o 5, 6 dalších osobách, které jsou třeba jako do systémově nastaveny k tomu, aby nám s něčím pomáhly. To, o čem vlastně v nějaký, a teď jdu tak trochu jako zoomuji. Možná jste zaznamenali, předpokládám, že zaznamenali, že OpenAI, což je jedna z těch X firm, která teďka na tom poli jsou, někdy před půl rokem v listopadu 2013, tehdy tady v hluboké minulosti, představili GPTs, to znamená své asistenty. To znamená, vy nevstupujete do toho modelu, do nějakého dotrénovaného a tam píšete ty systémové prompty, to, co ukazoval Andrej, vytvoř nějakou lekci na 45 minut, že vypisujete všechno, co chcete, ale ty modely umožňují, že v nějaký moment si vytvoříte svého vlastního asistenta, který vám s něčím pomáhá. To znamená nějakého didaktického parťáka, nebo parťáka, který vám bude pomáhat se vztahy, nebo parťáka, který vám bude pomáhat s marketingem. A je to vlastně taková ta úroveň, že tam dokážete ne dotrénovat, ale dát nějaký kontext. A já to vnímám, že to je vlastně jako najednou jako velká změna, protože vy dokážete nad nějakou obecnou sítí, která se učila Bůh ví z čeho, najednou tam dotáhnout nějaký kontext, že tam dokážete dohrát nějaké materiály, se kterými chcete, aby primárně to vycházelo. Můžete tam nahrát materiál jako RVPčko a říct, hele, když se o něčem budeme bavit, odkazuji se i tady k RVPčku, nebo tam nahrajete nějakou kartu lekce, nebo tam nahrajete Montessori pedagogiku a řeknete, hej, dávím mi jakýkoliv lekce, ale chci, aby potom primárně vycházel tady z toho jako Montessori materiál. To znamená jako kontext je král. Vy už potom nejste v tu chvíli jenom omezení na to, jako na čem to bylo natrénováno a co ten black box tam vlastně dělá. Ale můžete tu hydru, ten stroj trochu vést. To, co se za těch 5 měsíců stalo, že jenom v této jedné platformě je tam teď asi 4 miliony asistentů, kteří si lidé dělají na různé věci. Můžete si vytvořit asistenta pro sebe nebo pro svoji komunitu. Tam, kde to bylo trochu problematické, je, že když jste nějakého asistenta vytvořili, tak ho mohli používat pouze lidé, kteří zase měli tu placenou verzi. To znamená, museli z kapsy vytáhnout $20. Před týdnem OpenAI řeklo, hele, my vám tady teďka ty nový modely dáváme zdarma a můžete využívat i ty GPT
lidí, jakoby ty asistenty, kteří vytváří někdo jiný. Pokud chcete vytvářet svoje vlastní, tak pořád po vás chceme 20 dolarů. Před těmi 5 měsíci různé organizace vytvářely různé asistenty, toto je od AI dětem, od Eviny Časové, Didactic Genius, jenom vlastně, který je dopromptován nebo nachystán, aby vám pomáhal s různým typem aktivit. A tady vlastně jenom mě připadá zajímavé, že v nějaký moment to není ten nastavený systém, který vám jenom vyhodí na konci tu metodiku, jako třeba SEObot, v nějaký moment prostě zaklikáte témata a dostanete tu lekci, ale on vám může používat třeba i s tématem strategie pro zvládání chování ve třídě. Takže vlastně v nějaký moment to není jenom ten metodický materiál, ale můžou tam být mnohem jako širší témata, o kterých se můžete bavit. Pokud tedy máte potřebu se o těch věcech jako bavit a diskutovat, vést ten dialog, což já si myslím, že v nějaký moment může být bariéra, jakože vést dialog. Tak to je jeden z asistentů. Já jsem včera rychle naklikal něco, co se jmenuje knihovník metodik, ale vlastně jsem to potom přejmenoval na... Jmenoval na parťák učícího knihovnictva, což vlastně prostě do dotrénovaný nebo do kontextový asistent, jeho tvorba mě zabrala asi hodinu, 3/4 hodiny. To, co má on na vstupu, jsou nějaké karty lekce, které kdysi vznikaly v Masivu. Je tam nahrána revize RVPčka a je tam ještě jen takový jako odborný dokument k evaluaci. To znamená, řekl jsem, hele, když se budeme bavit o nějakých lekcích, struktuře, tak z toho to jako vycházej. To, co tam je vlastně zajímavé tady na těch asistentech, je, že dřív, když jste je tvořili, dřív znamená před 3 lety, tak jste museli mít nějaké znalosti, nějakých jazyků a teď vás vlastně provádí jako v přirozeném jazyce, že to jako tvoříte toho asistenta tak, jak potřebujete. A na konci je nějaký výzkum, který vlastně to, co dělá SEObot, můžu si zakliknout buď nějaký jako předpřipravené věci, a nebo tam můžu házet jakýkoliv nápad. Prosím tě, přijdu ke mně páťáci, jaký téma by teďka bylo jako fajn. Nebo prosím tě, podívej se na to, jaký v následujících 2 měsících jsou mezinárodní dny, významný dny, nebo kdo umře, neumře. A navrhni mě tady 10 témat, o kterých bych mohl mluvit. Nebo podívej se na 17 cílů udržitelného rozvoje a zkus mě jako dát nápady, jak bych z nich mohl udělat nějakou knihovnickou lekci. To znamená, že v nějaký moment to přesně může být ta věc, kdy vlastně já můžu být silný v té didaktice, vím, jak to udělat, vím, jak strukturovat, vím jak je dělat ledolamky, drobničky, věci, ale můžu mít trochu jako bariéru v tom, s jakým tématem a proč kontextového zařadit. A to, že mě to na jednoduchý dotaz navrhli mě lekci, to začalo strukturovat do těchto věcí, že mě to začalo dávat nějakou anotaci, cíle, rozvoje, po lekci, vlastně znamená, že na začátku já jsem mu nahrál jenom ten systémový prompt a už jsem ho nechal být. To znamená, nemusel jsem mu vysvětlovat, že to, že chci lekci, znamená, že mě tam prostě musí dát nějaké výstupy. Se stačil jeden drobný dokument a nemusím to opakovat pokaždé, prostě kdykoliv tomu já, nebo moji studující, nebo kdokoliv z praxe přijde a prostě zadá tam svůj požadavek, ono si to vezme ty dokumenty, ze kterých to bylo do kontextová. Co to znamená, pardon, někde mám prezentaci, že? Zkusím, mám 2 minuty, pokusím se zhrnutí, co by to mohlo znamenat infrastrukturně pro obor, že pokud dostaneme nějaké, nebo někde máme nějaké peníze, tak bychom je nemuseli použít pouze tak, že to dáváme pár knihovníkům, kteří během 3-4 měsíců vytvoří 20-40 jakoby hotových lekcí, metody, které někam zavěsíme, ale mohli bychom se jako obor víc zaměřit na nějakou jako infrastrukturu, na nějakého knihobota, což může být buď systém, který využívá různé modely, to je dražší, anebo že se prostě zamyslíme nad tím, co je ten parťák učícího knihovnictva, na čem ho dotrénujeme, co budeme chtít, aby dával nějakou jako motivaci, příběh, že vlastně investujeme nějaký čas a prostor do nějakého jako experimentu a potom ideálně to vrhneme mezi ty, co učí a vzdělávají a v rámci nějakého 2měsíčního experimentu řekneme, hele,
tak jak se vám s tím pracovalo? Jako když to srovnáte s tím, co jste si tady jako stahovali, nebo s tím jste pracovali, přináší vám to nějakou jako přidanou hodnotu? Je tam nějaký limit? Dokázali jste si to jako dodělat? Je tam něco, co můžete jako si změnit? Zároveň tato věc vlastně znamená, že ona nemusí být jako hotová. Že? Ve chvíli, kdy si tady vygenerujete tu lekci na africké pohádky, tak to není to PDF, které jste vzali a je hotové, ale vy můžete říkat, aha, tady jsou africké pohádky a jejich motiv nějakých diverzních struktur. Prostě řekni mě, proč prostě multikulturalismus je vlastně dobrý. Že v tu chvíli to PDF není uzavřené. A nebo to ještě umí to, jsem to vypl, že ve chvíli k vám přijde nějaká škola a ta škola má nějaký specifické švp, rvp nebo něco, tak vy při přípravě té lekce jakoby do té konverzace můžete nahrát svůj vlastní dokument, ze kterého chcete vycházet. Že něco, vlastně ta infrastruktura vám vytvoří ten kontext, my jsme vytvořili ten konflikt tady za 3/4 hodiny, asi by se to zasloužilo další hodiny, ale vy potom jako ten tvůrce můžete říct, dobře, něco tam je, ale já si tady jako dávám koncepci rozvoje knihové, dětských knihovníků a to chci, aby se ještě o to opřel. Nebo chci tady jako ŠVP tady té školy a chci, aby se o to opřel. To znamená, že ten kontext já zase řídím a řídím i ten výstup. A to, co na konci jako je moje zodpovědnost, jak s tím dál pracuji. Není to něco, že umělá inteligence za mě vytvořila a já o to dávám ruce pryč, ale je to věc, kterou já dokážu potom jako využít, dokážu se bavit s tím učitelem, učitelkou o tom, jestli takovouhle kartu by chtěl, nebo jestli jako reálná chtěl v tom čase udělat. Dámy a pánové, mojí snahou bylo ani ne se dívat jako imaginativně někde hrozně do budoucnosti, spíš se podívat na modely tady a teď, tedy jako na tu realitu a zkoušet vytvářet nějaký jako třeba experiment v následujících pár měsících a dívat se na to, nakolik to potom jako rezonuje s tou naší, ale hlavně vaší praxí. Děkuji a jsem připraven čelit vašim souhlasným připomínkám. Děkuji. To zase je připomínky, komentáře. Otázku. Přemýšlím, jak to formulovat. Do jaké míry si myslíš, že my jako běžní uživatelé můžeme ovlivnit, jakým směrem se bude ubírat další vývoj těchto nástrojů? To, že úplně AI dalo všem svým uživatelům ten 4O, ten omnimodální, je z toho důvodu, že chtějí, aby to ty jako běžný uživatel využíval a tedy oni získali ty tvoje konverzace. Takže můžeš to ovlivnit tím, že tam seš a píšeš. Jo, já jsem myslela i jako ne třeba technicky, ale to, po čem by byla poptávka z hlediska nějakých jako nových funkcionalit. Nemyslím jako zdokonalování toho modelu na základě toho, že se učí na mých datech, na mých konverzacích, ale spíš, když máme nějaký nápad, co by se nám třeba hodilo vytvořit, tak jestli se my můžeme nějak jako zapojit nebo ovlivnit vůbec, jak se bude ubírat ten vývoj. Jasně, tady vnímám, že jsou jako několik struktur. Jedna je, že asi OpenAI nebo Anthropic neovlivníme, ale že to, co dělá Sciobo, tak můžeme ovlivnit, že vlastně vytváříme nějaký jako vlastní startup nad jazykovými modely a tam říkáme těm tvůrcům, hele, toto by mělo být jako designováno pro učící knihovníky a hrozně bychom chtěli, aby to respektovalo nějaké jako hodně etické věci, aby se to učilo jenom na nějakých jako věcech, ke kterým jako existují nějaké jako právní věci. A to znamená, že ti tvůrci řeknou, aha, dobře, tak v tom případě vypínáme tady jako od meta modely, protože ty se učili. To nevím, jestli úplně odpovídám. Jakože vlastně potom ta cesta může být jako tím spin-offem a tlak na nějaký, že my nikdo z nás nebudeme trénovat žádný modely, protože to jsou miliony dolarů, ale můžeme pracovat s tím, co je, a můžeme zároveň některé modely vypínat a říkat, ty nesplňují tady naše náročné eticko-právní aspekty, víc chceme pracovat tady třeba s Claudem, protože tam oni jako v nějaké své politice říkají, z čeho se trénovali a my tomu věříme. Takže vlastně jakoby ovlivňujeme tu vůdce v tom, že tam dáváme nějaké hodnoty, které nám připadají důležité. Tak vytrmuli, že? Další dotazy, připomínky, komentáře. Já bych měl žádnou otázku. Když bys měl zkusit se kouknout na svoji výuku v posledním půl roce, dokázal bys říct, v čem se změnilo to, jakým způsobem učíš díky tomu, že používáš tento typ nástrojů, nebo jak se změnila tvá příprava, přemýšlení o těch hodinách? Mám hodinu na to. Nejvíce
minutu. Nejvíc se asi změnilo to, že to využívám takovým těm jako drobničkám. Hele, dneska je Mezinárodní den žen a já jdu teďka na workshop o řízení organizací. Prosím tě, pojď mě tady zkusit jako navrhnout, jaký témata bych tam vlastně mohl jakoby propojovat, akcentovat, abych byl jako abstraktně akademický, ale zároveň abych tam dokázal dostat tu jako konkrétnost. To znamená takové to, jako pojď mě navrhnout, o čem se vlastně můžeme bavit. To znamená, používám to víc na ty vstupy do těch hodin, jako inspiraci takových jako drobných věcí. A mám pocit, že potom nějaká část výuky je jako interaktivnější nebo zajímavější, že dokážu reagovat na atentát na Slovensku, nebo jako, že na jako rychlý, reální věci, kde mě najednou nenapadá, jak ty témata jako propojit. Že zároveň nikdy jsem vlastně jako didaktiku nestudoval. Tak to je jedna takových jako z drobných věcí. Děkuji moc. Ještě nějaký dotaz, připomínka, komentář. Skolit online, tak jim nic nemáme. Tak já vám moc děkuju i za to držení času. A přiblížíme se k poslednímu příspěvku našeho bloku, který se vlastně něčím posune ještě o úroveň výš. Luciano Ford, když charakterizuje naši dobu, tak říká, podívejte se, žijeme v něčem, čemu on říká Zeta, Byte, Age, svět, ve kterém existuje mnohem více dat, než kolik dokážeme vidět a pochopit. Svět, ve kterém na jakoukoliv otázku už existuje nějaká odpověď v datech a je mnohem důležitější se umět ptát, než ta data vyrábět. A zároveň je to svět, ve kterém naše poznání je mnohem fragmentárnější a omezenější, než kdykoliv předtím. Svět, ve kterém, jak říká Floridy, jsme ztratili právo nemít názor a nevědět, protože nemít názor a nevědět znamená ignorovat to, že si můžu získat informace o čemkoliv. A to, jakým způsobem tady ta transformace toho informačního prostředí, ve kterém žijeme, vstupuje do procesů a fungování knihoven, tak bude mimo jiné téma posledního příspěvku z Národní technické knihovny Kristýna Millerová. Vážená paní kolegyně, máte slovo. Děkuji vám moc, děkuji za úvod a pojďme rychle na to. Ve svém příspěvku vám přiblížím, jak fungují učící knihovníci v Národní technické knihovně a tím, že jsem se dostala do bloku o AI, tak se zaměřím i na oblast AI a to, jak se tahle oblast promítla právě do té naší práce. Národní technickou knihovnu asi není třeba nějak dlouze představovat, jenom zmíním, že jsme veřejná, odborně zaměřená knihovna, která poskytuje služby uživatelům starších 15 let, to znamená začínáme středoškoláky a pak to jde dále přes studenty vysokých škol, doktorandy, výzkumné pracovníky. Jsme integrovanou knihovnou pro Vysokou školu chemicko-technologickou a Ústav organické chemie a biochemie. Spolupracujeme s ČVUT. Registrovaných je u nás zhruba 25 000 lidí, ale uživatelů máme reálně mnohem více, protože jsme otevření všem, i těm bez registrace a reálně se do té naší budovy stahují studenti z celé Prahy, takže u nás najdete mediky, budoucí právníky, přírodovědce, filozofy, na kohokoliv si vzpomenete. Co ti naši uživatelé potřebují? Samozřejmě ty potřeby se liší pro ty jednotlivé skupiny. Středoškoláci potřebují něco jiného než doktorandi a na všechny tyhle ty skupiny se v té naší práci snažíme myslet. Pokud je o práci učících knihovníků, tak my se zaměřujeme na to, co ty uživatelé potřebují z hlediska práce s informacemi. Velmi často se setkáváme s tím, že neumí vyhledávat informace, nevědí, kde hledat, jak hledat. Chybí ten kritický přístup k hodnocení informací, informačních zdrojů. Takže tohle to všechno, ty jednotlivé skupiny našich uživatelů, učíme. Pomáháme jim také s akademickým psaním, začíná to už výběrem třeba tématů, závěrečných prací, zúžením tématu, návrh nějaké struktury práce, samozřejmě jak citovat, jak používat citační manažery, jak designovat praktickou část, třeba diplomky, s tím vším tím našim uživatelům jsme schopni pomoci. Pokud jde o doktorandy a výzkumné pracovníky, tak tam se zaměřujeme na podporu hlavně publikační činnosti. Radíme, kde publikovat, jak správně vybrat časopis, kde budu publikovat svůj první příspěvek vědecký, jak ho ten příspěvek napsat, jak spravovat vědecká data. Je toho opravdu hodně, co děláme.
Naším cílem není dělat práci za ty naše uživatele, ale naučit je, jak si poradit, jak ty věci řešit správně, efektivně, tak, aby jim nezabírali příliš času a mohli ten čas věnovat třeba právě tomu samotnému výzkumu, studiu a podobně. Jak reagujeme na ty naše potřeby uživatelů v praxi? Co děláme? Vytváříme nejrůznější vzdělávací materiály, návody, které najdete na našem webu, týkají se všeho možného. Jsou tam oborové průvodce, jsou tam průvodce na vyhledávání, citování i umělou inteligenci. Pro doktorandy vznikl poměrně rozsáhlý nástroj, který se jmenuje STEMskiller, je v angličtině a provází ty doktorandy jednotlivými stádii doktorského studia, vysvětluje, jak postupovat, jak se chovat a podobně. Vytváříme webináře a workshopy opět pro zvlášť pro ty jednotlivé uživatelské skupiny, takže máme webináře a workshopy pro středoškoláky na různá témata, opět se to týká prostě informační gramotnosti, psaní prací, citování a tak dále. Máme webináře a workshopy pro vysokoškoláky a pak také pro doktorandy a začínající výzkumníky a samozřejmě se snažíme i vzdělávat i vyučující, protože je pro nás jednodušší naučit něco třídu učitelů a oni pak ty znalosti pak předávají dál. Organizujeme exkurze v knihovně, no a v neposlední řadě poskytujeme konzultace na míru konkrétním uživatelům podle toho, co zrovna řeší, jaký problém je trápí. A zmíním opět, neomezujeme se pouze na odbornost té naší knihovny, poskytujeme konzultace lidem ze všech možných oborů, a nemusí být u nás knihovně registrovaní a všechny tyhle služby poskytujeme zdarma. Když mluvím o učících knihovnicích, tak je důležité zmínit, že samostatná pozice učícího knihovníka v NTK neexistuje. Kdo tady tu roli učících knihovníků u nás má? Jsou to lidé z týmu pro informační podporu studia, z takzvaného konzultačního týmu. Já jsem také jeho členem, mám tam na starosti konzultace a dohled jakoby nad konzultacemi. Celkem je nás v tom týmu zhruba 17 až 20, teď jsme nabírali nové lidi, proto tam je to rozpětí, s tím, že hodně z nás pracuje na kratší pracovní úvazek, takže když to přepočteme na plné úvazky, tak reálně je nás na plný pracovní úvazek 12 až 14 lidí přepočteno. 6 členů z našeho týmu studuje doktorské studium, což je obrovská výhoda. Jsou to studenti různých oborů a pro nás jsou nesmírně cenní v tom, že jsou vlastně v denním styku s realitou. Jsou ve styku s těmi našimi uživateli, ví, co se tam té akademické sféře děje, co lidé řeší, jak to řeší, jak si představují, že by se to mělo řešit. A na základě toho my jsme pak schopni o něco lépe jakoby designovat ty naše služby pro tuhletu audienci. Všichni v našem týmu mají vysokoškolské vzdělání a zajímavé je, že jsou to lidé z různých odborností. Najdete mezi námi strojaře z ČVUT, chemiky, přírodovědce, filozofa, historika. Ta skvadra je nesmírně pestrá a je mezi námi pouze jeden člověk s knihovnickým vzděláním a to jsem já a jsem také na kratší úvazek. Musím říct, že to pestré složení toho týmu, zkušenosti z různých oborů, jsou nesmírně cenné, jak pro ten tým samotný a spolupráci v něm, tak pro ty naše uživatele. Je nesmírně příjemné i přínosné pro uživatele, když jim vlastně pomáhá někdo, kdo si prošel podobnou zkušeností, orientuje se v tom, co oni řeší a ta pomoc je prostě pak skutečně více na míru. Tím, že u nás není samostatná pozice učícího knihovníka, tak je jasné, že kromě těch aktivit učících knihovníků musí členové týmu dělat i další věci. Jednou z věcí, kterou děláme, je zajištění pultů, práce na pultech knihovně. NTK máme 4 pulty, registrace, informační pult, centrální pult, studovna časopisu a tam se po 2 hodinách střídáme. Není to tak, že by někdo na tom pultu seděl celý den, to by bylo dost jako monotónní, možná i demotivující, takže máme flexibilitu, trávíme na těch pultech tolik času, kolik si sami na ten daný týden naplánujeme a ta práce je poměrně pestrá.
podílíme se i na dalších službách knihovny, ať je to, jsou to rezervace studoven, správa studovny časopisů, vzdálené registrace, je toho strašně moc a spolupracujeme na rozvojových projektech knihovny. Tím, že sedíme na těch pultech, tak jsme ve styku se všemi knihovními systémy, s uživateli, víme, co nefunguje dobře a pokud se designují nové služby, upravují stávající systémy, vyvíjí nové, tak jsme vždycky členy těchto týmů. No a nemalý čas samozřejmě musíme věnovat i sebevzdělávání a sdílení zkušeností s kolegy. Když se zamyslím nad tím, kolik jako reálně věnuje jeden člen našeho týmu času aktivitám učícího knihovníka, tak musím říct, že se to hrozně liší. Liší se to člověk od člověka a liší se to i v čase. Bude období, kdy někdo bude připravovat webinář a věnuje tomu většinu svého pracovního času a pak zase v jiné době bude věnovat svůj čas něčemu úplně jinému, co třeba s učícím knihovníkem vůbec nesouvisí. Tím, že děláme těch činností strašně moc, tak jsme poměrně i nároční, když hledáme nové členy, nabíráme nové zaměstnance. Tady jsem vybrala z inzerátu na pozici v našem týmu pár bodů, nejsou to ani všechny a vidíte, že toho je strašně moc a ten obrázek Supermana tam není náhodou. Chceme, aby ti lidé uměli česky velmi dobře, aby uměli velmi dobře anglicky, protože angličtinu používáme denně ve styku s uživateli, při konzultacích, některé naše webináře a workshopy jsou také v angličtině. Požadujeme, aby ty lidé byli kreativní, samostatní, odpovědní, uměli sdělovat ty znalosti dál, byli ochotní se učit, byli IT, orientovali se v IT a samozřejmě v nějaké odborné oblasti a akademickém prostředí. Takže je toho strašně moc a najít takového člověka je těžké. Velkou pozornost věnujeme vzdělávání a rozvoji členů toho konzultačního týmu. Začíná to už ve chvíli, kdy se nám podaří ulovit nějakou novou duši a zaměstnáme kolegu se zkušeností od jinu, tak se ho snažíme maximálně informačně vytěžit. Zajímá nás, jak se věci dělají jinde, jak by je dělal on, co tam v té jeho oblasti řeší, jaké zdroje používají. To všechno je pro nás nesmírně cenné. Zaškolování nových kolegů je poměrně dlouhý proces, trvá to řadu týdnů, ne-li měsíců a snažíme se, aby ta základní jakoby znalost a schopnost učit ty základní věci měli všichni, to, co se týká hlavně vyhledávání, třeba citování věcí a podobně. Musíme se stále vzdělávat, to už jsem zmiňovala, a v rámci týmu ty naše nabité vědomosti, poznatky z webinářů, z konferencí, z vlastní práce sdílíme. Sdílíme je jednak pravidelně na měsíc, každý měsíc máme zkoušku, které říkáme metakonzultace a tam právě tahle ta výměna zkušeností, znalostí probíhá. Musím říct, že ta zkouška je hodinová a v posledních měsících nám ta hodina nestačí na to, kolik se prostě toho děje nového, kolik si toho máme sdělit. Další, co funguje velmi dobře, je taková neformální podpora v rámci týmu. Když já budu chystat konzultaci, připravovat se, tak prostě zeptám se kolegů, kolegy, jak by postupovali oni, jestli mi něco neuniká, jestli nemají nějaký dobrý nápad, co ještě by bylo dobré zmínit a podobně. Takže ta spolupráce je pro nás hrozně důležitá. Jenom abyste měli přesnější představu o té naší činnosti, tak tady je pár čísel za rok 2023. My všechny konzultace, každou z nich zaznamenáváme do systému, kterému říkáme CRM, Customer Relationship Management System. Víme o každé konzultaci, komu byla poskytnuta, odkud ten člověk byl, na co se ptal, co jsme mu odpověděli. Shromažďujeme tam i zpětnou vazbu. To samé platí i pro workshopy a webináře. Takže v loňském roce jsme poskytli 215 konzultací na míru, průměrně je to 18 konzultací za měsíc, s tím, že ale to rozložení v čase zase kolísá. Nejvíce konzultujeme v období říjen-listopad, kdy studenti začínají psát závěrečné práce a potom v období březen-duben, kdy jsou před odevzdáváním těch prací. Poskytli jsme konzultace lidem z více než 60 institucí, s tím, že nejčastěji to samozřejmě ale byly ty instituce blízké ČVUT, VŠCHT, ČZU, Univerzita Karlova.
Většina těch konzultací proběhla osobně, 55%, to je vždycky taková hodinová schůzka, kdy si s tím uživatelem po důkladné přípravě sedneme a ukážeme, vysvětlíme mu to, co potřebuje. Další část konzultací proběhla online, to jsou rovněž hodinové konzultace s uživateli, kteří prostě nemohou dorazit do knihovny fyzicky, jsou mimo Prahu, nemůžou přijít. A část konzultací, 25%, jsme řešili přes e-mail, což je vlastně ta nejrychlejší možnost, kterou využíváme v případě, kdy to je vhodné. Jak jsem říkala, neomezujeme se na oborové zaměření té naší knihovny, takže konzultujeme pro řadu uživatelů z oblasti společenských věd, ekonomie a dalších oborů. Podnikli jsme 44 exkurzí pro téměř 700 žáků, 21 lekcí, 600 předoškolských studentů a tak dále, webináře pro studenty. Musím vstoupit, zkuste třeba poslední minutu, jestli vás můžu poprosit. Dobře, tak já rychle přeskáču. Jak jsem říkala, to, co musí umět všichni, se týká vyhledávání, citování a tady ta umělá inteligence. My se snažíme sledovat to, co se děje na poli umělé inteligence. Je to nesmírně časové, mě náročné, takže jsme se rozhodli, že se zaměříme na ty oblasti, které spadají do té kompetence naší knihovny. Týká se to teda zejména psaní závěrečných prací. Na našem webu najdete návody, jaké nástroje používat pro co. Velice hezký návod je pro vyhledávání z AI nástroji, kde je i kapitola věnovaná chatbotům, nástrojům pro analýzu textu a podobně. A další návod se týká nástrojů pro pomoc při psaní práce v cizím jazyce, nejenom v angličtině, ale i v jiných jazycích. AI se dostalo do našich webinářů, workshopů pro střední školy, pro vysokoškoláky a samozřejmě i do konzultací a sami aktivně tyhle ty nástroje používáme. Co jsou naše největší problémy? Najít nové a udržet stávající zaměstnance, protože platová situace ve státní sféře je taková, jaká je a neodráží ten trh a my hledáme supermany a nabízíme jim naprosto směšné platy, takže to je velký problém. Další velký problém je nedostatek času, s kterým se potýkáme a pak pár drobných výzev, ale ty přeskočím. No a abych nekončila negativně, tak co se nám na té práci líbí, proč tady nám lidé zůstávají. Ta práce je hodně pestrá, není nudná, je rozmanitá. Jsme v přímém kontaktu s uživateli a ten pocit, že někomu pomáháme, je velký motivátor pro nás. Oceňujeme, že se musíme učit něco nového, oceňujeme zkrácené úvazky a pak v neposlední řadě hodně důležité jsou dobré vztahy. To je za mě všechno. Děkuji za pozornost a mějte se. Děkuji moc za příspěvek, prostor pro dotazy, připomínky, komentáře. Nějaký rychlý, cílený dotaz. Já bych měl možná jeden krátký dotaz, kdybyste měla ze své praxe vytáhnout jeden nástroj, o kterém si říkáte tenhle mějí způsob toho, jak pracuji, co by to bylo? Máte nějaký takový? Ten svět se tak strašně mění, že nejsem schopná vám říct jeden jediný nástroj. Sama jsem použila třeba teď pro konzultaci, kdy se student dostal na práci z oblasti spektrometrie a analyzovat nikotinové sáčky. Tak jsem použila nástroj Perplexity, protože zrovna ta oblast, o které on chtěl psát, je mi naprosto cizí. A musím říct, že ta umělá inteligence mi pomohla velmi rychle se v té oblasti zorientovat, zjistit, jaké metody existují, na co se hodí, nějaká klíčová slova pro vyhledávání a šetří to rozhodně čas. Děkuji moc za odpověď. Zároveň bych chtěl poděkovat všem vystupujícím tady v tom bloku. Když jsem poslouchal ty dotlé příspěvky, tak jsem se vzpomněl na Bruna Latoura, který když interpretuje France Kafku a jeho proměnu, tak říká, podívejte se, my jsme byli zvyklí proměnu číst tak, že ten, kdo má problém, je ten Řehoř Samsa, ale Latour říká ne. Řehoř Samsa je jediný, který pochopil, že ty stávající modely, ve kterých žijeme, je potřeba překonat. To, jak vystupuje na strop a proměňuje sám sebe, ukazuje, že dokáže vnímat novou roli a novou situaci ve světě, ve kterém žije. A říká, hlavně prosím vás, neprožijte ten život tak jako Řehořovi rodiče.
kteří zůstanou zabedněni dole v té kuchyni a doufají, že to přečkají až do smrti. A myslím si, že ty příspěvky, které tady zaznívaly, tak jako hezky kafkovské proměně tady v tom latúrovském čtení směřují. Ještě než vás propustím na coffee break, a kde je spousta občerstvení, prosím, dejte si, tímto se omlouvám těm onlineovým, tak bych měl tři organizační drobnosti. Za prvé bych vás chtěl pozvat na workshop, který navazuje to téma, o kterém jsme mluvili, který má Jaroslav Mašek, začíná v 10.45 v B2.33 a ve stejný čas, to znamená po coffee breaku, začíná taky exkurze do knihovny. Tak toho můžete využít, to jsou dvě konkrétní poznámky a potom úplně praktická věc, prosím, když budete odcházet, tak ty své vysačky máte odevzdávat tady do toho šochtlíku, tak kdyby někdo odbíhal dříve, tak jenom prosím zahoďte své vysačky do krabičky, budeme vám vděční a možná se s ní potkáte na příštím mesivu za 2 roky. A to je z mé strany a z mého moderování všechno. Přeju vám dobrou chuť, užijte si coffee break, potkejte se, popovídejte se a zkuste být jako Řehoř.